Přátelé, vítám vás dneska u nejepičtějšího a nejdražšího levního vaření v historii. Dneska tu máme 20-kilový prase, naplněný kuřatama, klobásama, tyhle tady od Šupio z Žebírkova. A prostě spoustu příloh, takže dneska bude bašta! Hlavně se chlastá! Alright boys, let's make the f***ing biggie boys! Tak přátelé, jdeme na to, jsme v Žebírku, je u Šupiho, díky za pozvání na prase pořádný, on je taky trochu prase, to už jste mohli vidět. A další prase je tady. Páťo, Páťo, kde je Páťa? Si vždycky potrpím na to antré, čau. Čau, jsi přijel. Co Páťo, ahoj, čau. Jsi teďka přijel, leží panáka. Potočte si ho na záda. Chytil za ty patřičky, hezky tak, já mám podržím prčníka tady. Kolik jsi takový prase, prosím tě? Hele, kolem 90 Kč kilo, tahle čuníka. Peťo, jestli pak víš, jaký má prasátko části masa, nebo jaký jsou části prasátka? Tady má na půl nohy, hlavu. Na půl nohy. Ze zadních se dělá šunka, že? Takže kýta. Ano. Předek máš, jasně to máš na ovárek a tak, že dobroty. Tady bys měl mít krkovici správně, tohleto by měla být krkovice. Tady máš karé. Pro gurmány rybáček. Kotletu. To pozná každý a uši, no, ale hlavně, jde. Víš, kde jsou panenky? Panenky? Víš, kde je panenka? Tady. Ne. To jsou žebra, vole, a sádlo. Oh, yeah, a tyhle ty dvě prťavý, počkej, jaký budou, až budou hotový. Bude nejlepší. A děláš vlastně žebra z prasete, víš? Ano. Vepřový dělám z prasete a hovězí to... dělám... Nepoděláváš to tady, vole! A hovězí děláme z bejka. Pořádně ho nakořej, neboj se toho. Ještě má. Teďka vlastně musíme ho naplnit, jo? Přesně tak. Takže co tam všechno bude? Všechno. Tamhle jsou sous vide udělaný kuřata. Tak si je přineste. Co je to sous vide? Sous vide to je ve šprtce vařený na konstantní teplotu nízkou. To jsou docela velký kuřátka. Do každého kuřátka dvě klobásy. Jest takhle, děti takhle si to dělá, jo? Narvi ho tam celýho, ale ne, no to. Nejde až po kořen, nejde až po kořen. Jo, to vypadá jak něco z Half-Life, vole, teď. No, ale to nevadí, takhle jsou klobás a tak. To je krep jak svině, vole. Hele, posnul sám. No jasně. Dívej, hele. No a tam. To je chytřejší. Tak to, vole, tam má hodně za sebou, vole, jsou tam čtyři. Tak, hele, a vemte zbytek těch klobás a dejte je podal tady. Tak, hele. Povídej, já vám předělám díry. Já si nechcem, ale... Pak ho zašijem jako doktor, ty jsi úplnej chirurg, ty vole. Viděl jsi plastickou chirurgii SNO nebo SNO? Jo, viděl jsem to celý. Připrav si provázek. Už tam nic nenarve, myslíš? Já bych tam už ani nic jako nerval. Je to zbytečný, za prvý. ty režiséry po... ty už tam nic nechceš rvat. Ty už tam nic nervy. Já myslím, že ještě se tam dá něco dělat. Ty nevidíš, jak koulí očima, to už stačilo. Ty budeš Peťo něco šít, jo? Ty vole, no. To zvládne. To je poprvé a naposled, co něco šiju, ty vole. Já nebo to bude tvoje vášeň a to dneska prase, že to upleteš po našky, vole. Akorát tady vidíš tu svině, jak nemá tu díru. Taky mám problém s tou dírou, ty vole, zase mám problém najít díru. Prveš to jenom občas. To ne zas, vole. Ale za účelem toho, že do gauče, ty debile. Hezky ho sváš. To není tvoje první prase, co si děláš, co? No ale první plněný určitě, ale. To mají Peťa v uších, to bylo. Já mám i v nose už. Tady mám... Čum tady ty štětiny, čum. Počkej, naložil taky. Naložil taky. Já ho rozpářu, pak ho zašírám. Já tady mám jeden chloupek, co roste, Tomáš mi ho trhal vždycky v lavici. Hele, já si pamatuju. Zubama. Hele, co si pamatuju do dneška, tak Petr, když vlez ze sprchy, tak jak je celý holej a takhle mají ty dva chlupy na těch bradavkách, hele. Zpátek vylez ze sprchy, abych se zrozený, vole. On šel na ples a u mě úplně takovou rozvezanou držku. Jsem se holej po roce. Si pamatuju, jak si takhle měl ten polštář pod trenkám, vytáhl ho a vylítl ti to p***o, zase kosel ty trencle, vole, a běhal tam s tím a počkej, to bylo u čeho, u nějakého videa? To bylo nás pět, myslím. Ježíš. Já myslím, že to bylo na vašem školním veletě, kluci. Jdeme oslovit, jak jsme ho zašili. Počkej, panáky takhle pro to prasátko symbolicky. Čuňajtka nepijou. A my jsme co, vole?
Tak na tebe, Čuníku. Teď bude přesun na rypáček. Já to jim z toho jedu Fortnite denci. Tak pořádně, neboj se toho. Prostě, přátelé, já jsem lhal. Takže ho otočíme. Že tu Vojta není. Vojta tu je, ale už naposled. Ty vole, jak stěžklo, viď? Ty dvě kuřata. Tady ho pomažem máslem. Čudíka máme připraveného, nakořeněného, zašitýho, narvanýho. A teď ho kluci hodí do grilu. Ty p***o, no stěžklo. Ne, ty debile, počkej. Ježiši! Ty vole. Chytli jsme ho jen tak, nedotk se země, je to v pohodě, ty vole. Tady si mrzkáte jak slončičákem, vole. Tady ho, nech ho tam takhle, ať má hlavu nahoru, ono se tak upeče a bude super. A jsem bajo jak prase. Všechno kození s máslem opadlo. No, hlavně ty židovský hodinky jsou. Ty vole, ty jsi celý zamrzný. Kam to mám píchnout teda? Prosím tě. Tak, píchil, tak, správně, to je on čo. Po hodině a půl vlastně, až trošku se zatáhne kůže a všechny tyhle věci, všechny tyhle, jenom tato jedna věc, tak se bude stříkat cajdrem a ananasovým čusem. Na kurčičku hezko, aby byla křupová, taková lehce nasládla. Teď ho zavřeme a necháme ho tady pár hodin, třeba 5, 4. A co teď budeme dělat? Chlastat. Chlastat. All right. Aby jsme vyplnili čas, co se peče salátko, tak máme tady vědomostní kvíz na vás. A otázka zní, mají 5 sekund na odpověď. Jaká je nejdelší česká řeka? Labe. Vltava. Vltava. Seš p***ši oba dva, takže dobře on. Jo, já myslím, že piju. Tak nepiju, pijete mi. A my si dáme rádi. Na jahody mrazí. A čeká nás ještě 15 kvízových otázek. Pusto. Co bys chtěl, vy? To jsi mi do toho flusnul tu vodku, ty p***o. Protože Patrik řekl Vltava i Labe, takže to napůl uznáme, takže Péťa úplně prohrál na plný čáře, takže si tady dá hned první dostane hned Radimovice. Já bych jenom chtěl říct, že tohle je pálenka od Radima Řehůřka. To je prostě žitna, 82% a je v tom louhovaná Karolina Reaper. Proč? Pro Magory. Chtěl jsem říct, že tuhle tu pálenku vyrábí Radim Řehůřek a říká si hluchoslepý čelimaniak. Počkej, co vy tady dáš takový malý? No Peťo, to buď rád. No ty vole. Tajci. Prosím, double it and give it to the next person. Tyhle ty kamarádi, jak si mě točí. 3, 2, 1. Teď. S Bohem. Dobrý, ten chlast už je v pohodě, ale pálí mě huba, vole. To je to slabá ještě tohle, ale. Co? Máme někde toho T-Rexe, ne, ještě? Od čili táty. Ne, ten je taky od toho huba. Jde ještě T-Rexe, ty vole. Normálně mě pálí úplně huba. Počkej, ta p***o. A čůr. Jo. Ne, prosím. Proč ti mám dál pusu? A jestli tě to bude pálit? Já fakt nechci, já moc nejsem napálený. A jenom mě nechce pusu, ten buze. To je na příští otázku. A já to ale pít nebudu, já už jsem to jednou v životě pil. A není to dobrý. Slepej ne. Kolik to má procent? 96%. To má jenom 4% a oslepneš. Alright, let's! Question number 2. Jaké je třetí nejlidnatější město v České republice? Ostrava. Plzeň. Hradec Králové. Se p***, Peťa vyhrál! Jak to víš, ty vole? Co si řekl, vole? Ostrava! P***! Ostrava sítí, let's go! T-Rex, T-Rex! No já to pít nebudu, neblází, vole. Neblázni, vole, hned. To je ani to nebude. Neboj, to je maličko, ale ne, to on Peťa to chce. Tak ciska, a hulil bys, ale pálivý, ne? No to mě pálí, vole. Hulil bys pálivý. Hele, pojďte si střídnout. Ne, fakt ne. Já nemůžu, já to nebudu. Šupy zachraně. Ne, já to nemůžu. Ty máš praxi. Hej, vy jste m***ky, dej mi to. It's alright, mate! Ale dobrý je, že necítím vůbec, že to je 96% chlast. Ne, protože to cítíš, že na to pálilo. Jo.
Tam máš drobky. Hele, a teď si představ, co on vlastně normálně sní pálivý a jako ne, a podívej se, co to s ním udělalo, jo? A co to prv udělá? Že prv udělá? Jak udělá? Se tě vyšropuje žaludek, až půjdeš k tále. Ananasový džus? Jo? Sajdřík. Miluji, když mi nastříkáš douby. Je to dobrý? Je to takový... Ovocný, viď? Ovocný. Je to no. Ananasový tak. Strongbow. Ale já ti to... Tamhle... Paťo. To je očí, tak. A sádlo máme roztopený. Ua, můžu to chytnout do ruky? No, si. Vem to prosím tě, vole, z toho grillu. To je nějaký systém of a down tady. Podívej na tu hlavu, hele, dívej. Aj. Tak, tady je... Podívej, má ucho, jak Carlos Vemola napoukují teď. Já to bylo mi líto prasátka, ale čím dál tím víc mi jedno, že se tam peče. Oj, make those bloody pepas. Pepas? Pepas? Tady je Pepas the pig. One for John, one for Arthur, and one for Tommy. To je ten díl o tom, jak se Pepina nevrátila ze školy. Víš, že jsi to udělal víc, než by to měl. What is done, Tommy. Třetí otázka. Jak se jmenoval náš první poválečný prezident? Tomáš Garrigue. Masaryk. To jsi p***y, protože jsem... A pěte všichni k***. A jak se jmenoval teda? Edward Beneš. Počkej, ale on neřekl, po jaký válce? Po jaký válce jsi neřekl, no? Postulej, Gagarin. Brežněv. Kahoši. Prohrali všichni. Na Gagarina, teda Masaryka. Ty se nedivím, že dále, ne, už. Fukume. Quiz číslo 4. Teprv? Kolik dní má přestupný rok? 326. 364. Jste p***, vole, jinak klastáte, dobře? Ty jsi to řekl přesně, vole. Kámo, ty nemáš vůbec žádný pojem o čase a víš tohle, ty vole. No protože můj mozek řekl, normálně má 365, tak uber jeden nebo přijde jeden den, vole. Tak ty jsi to losnul ještě. No jasný. To jasně. Mohl jsem říct, kolik jsi řekl ty? Já jsem to vnou úplně. Počkej, kde míň, vole. Tuk. Jestli chcete, no. No, vole. Hele, teď to bylo, já jsem dobrý, vole. Ano, počkej, tady to. No radši, jak to je postavit. Hele. Jak se jmenuje nejznámější herní drak? Spyro! Spyron! Já si nejznámější drak. To je ale Spyro the Dragon. Hele, napadlo je... mě to. Počkej, tak to je Spyro Dragon. Já se jsi nepopověděl, piješ, vole. Jdu down. Na zdraví. Nazdar, ty svině. All right, let's see the peppers. It's our family business. That's how we cook it. Oh, nice. The gypsies know how to cook, right, Tommy? Like Tommy? Family business. That's your boys. Pálená slanina. Tak jenom ten vocásek tady. To není pálivý. Jam. Press E to eat. Uděláme normálně, to je tam dlouho. To je... That's how we do it in the bloody Birmingham. That's how we eat it. Feed. It's time to feed you bloody cunt. Let's eat it all. Eat it. What the fuck? No man. Jako fakt nic, jo. Tak víš, ještě chuťově funkce vychutná. No man, chápel. Tommy. What? You are a leader of the family. Me? You have to finish the business. Me? Take the pen. Let's fight. Done. A cookie, man. A cookie, brother. Kopíš to do sebe. In the name of the f***ing freak out. Ty vole, do p***y. Už to chytá, vole. What is done is done. Dáme tam trochu sádla. Ukaž. Trošku sádla. Chceš nastříkat? Já jsem to teď zrobil. Tenhle je dobrý.
Pomazánek. Oj! Sladinku. Ještě barbecue s výpekem ze žeber. A tohle to vařím, do toho nasypem fazole, nebo nevím v tom vařit. A pak nasypem tohle do těch fazolí. Jsme starý, jsme starý. Nemáš bukinu? Boomer style, bitch. Doufám, že se trefím, vole, ještě. Ty pak z jídelny. Z jídelny, to je nejlepší. Já si žávám takový hlad. Já už jsem dva dní nežral. A něco tu voní, že? Jak Brunnerový kůl. Jo, trochu. Boy, boys, do you want the dick or eat a pig? Eat a pig. Let's go in, we have pickies, dickies. Dickies? Se vidět, že cítí Brunnera. Jews are hungry. Hungry Jews. Nice. Slovakian Jews. Or never. Co to je? To jsou malé šrekové to? Malé šrekové pera. Dobrý. Hej, neměl jsi ty Black Magic? No, já jsem to vzal už to, jsem to vyměnil za mobil. Chápu. A nemá tu někdo GG boostera? Jo, novej. Mana Potion nebo Toxic Waste? Mana Potion. Good tak, choice, tak, my friend. Já nevím, jaký, ale lidi, teď tu hodíme rychlej test, taste test. Oh, lads. Where is the f***ing magic? Taste the magic, you piece of f***. Where is the mana potion? Magic power in your hands. Thank you. Let's finish it. Thank you. Finish it or you will f*** my d*** bloody f***. Velmi dobré. To chutná jak šmoulová zmrzlina. Jsem si říkal, že řekne něco jiného a dáš tam ten Google Voice, víš co? Víš to? Předabuj si to, dej tam, to chutnalo výborně. Ne, je to moc dobrý, moc mi to chutná. Jo, dobrý promo, jedem dál. A já, je to skvělé. Řekni slovový kód. Jaký je slovový kód? Ty z Ty z ne, to ne, to není. Tak přátelé, trošku jsme se rozrostli. Prdnu? Další kvízová otázka zní, no. Jak se jmenují hlavní kladný a záporní hrdina ve hře Metal Gear Solid. Solid Snake. Já řekl jsem to správně, asi a tak už jsem to uznal šipinu. Fakt jo. A to špatně. Já jsem Solid, Solid, Solid Snake. Kolik Solid? Takže pijem. Pijem všichni, plus Adam tady má speciální drink. A co to je? To je jelka. Ahojíš, dej si první. Oh! Chtěl jsi zažít Avada Kedavra naživo? Jo! To máš to je tady. No. To se nepromíjí, tohle pane. Ne, nikdy. Adama Kedavra. Adama Kedavra. Já tak chcem vidět, je? Že to je fakt krucio, no. Oh, kurva, to není ani palivý jako alkoholický, ale to je s nějakým chili, ne? Nebo Čakl to tak jasný. Do p***i. Milionů jednotek palivosti. 10 milionů. Adam, dobré? Já to asi nechcem, ale. No jo, slova. Máže štípeť, štípeť to štípe. Má vypit to, má vypit. Ako není to príjemné, ale ako duebo. No radšej toto jak stroh, ty no to ne. No jo. Je to po. Já jsem měl stejný. Abych se ani nevšiml, že to je palivé. No, Lukáš, a proč pláčeš? Přátelé, dorazil další host, takže tady povinně panáčka hezkýho. Ty na mě šetříš? No jasný, tak dej sem trošku. Počkej, buď rád. To znal jako podle našeho přátelství? Ano. Ještě mi to mohla, že... mám rád. Co? Dobrý? Posal, jo. Proč se pálí? Ano. Hřeb večera no, nasal. Teď to prase musíme naložit na ten stůl a vodní to v celu. Tak, tak. Pojď zasuň pece. Zasuň to pod ní, neboj se, vole, tak? Já to sluch. Tak, vole, je to pod ním. Tak, vole. Nádhera, vole! Dejte ho sem, prosím, teďka jsem na to, s celým tím podnosem. Tak, prasátko je po 6,5 hodinách hotový a teď se jde zprasit, my jsme se zprasili docela. Tak, pičkej, má jede! Svině klouzavý! Počkej, pozor, je tam ten.
Takže přátelé, večeře je hotová, děkujeme Šupipu, který dělal 90% práce, ale není to vidět takové věc. Ne, nedělal, není to vidět. Tak 70. Máme tu 20-kilový prase, fazole, to je taky párky, gratinovaný parmazánový brambory. Taky nějaký toky. A nezapomeňte, v praseti máme ještě dvě kuřata a pořádný klobásky. Jdeme papat. Kámo, 6 a půl hodiny už mám hlad, dělej, pojď. Pojď už, dělej, kámo. Pak dál, kámo. Ježíš, český do pr... Kuchni to už. Co tam je? Problém. Co tam je páteř, vole, no? A ty k***o! Pojď, pojď, pojď! Co jsem dámer? Au! Ty vole! A žrte! Žrte, k***a! Ty, to jsou hezký tady. Dej mi ty svině! Tak, tady máš, Hanzi, ty si už jed. Co kytáš? Jec strašně extra. Jak to ještě křídla? Jak tam má ty klobásy, fakt, že jo? Dej mi klobásku. No, jednu jsem vytáhl. Děkuji. To je zvrácený. Jak to je? Vynikající, ale jako smrtelně vážně. Ty jsi texter. Fakt. Já jsem to ještě nestihl. Vím, jak se to úplně... And this is how we feast at home. Počkej, vydrž. Je to Mona Lisa mezi jídlem. Jídlová Mona Lisa. Tak já si taky sednu, pámy, prej nám dá nejlepší čas, takže už se na to těším. Hmm. Dobrý? No, choď, pane. Co bude panenka, ne? That's how we serve dinner. A dokoliv. Mňam, ty vole. To jsem se těšil nejvíc. No přátelé, dneska to je nejepičtější, nejdražší levný vaření prostě, co kdy bylo. Takže pokud vás to bavilo, dejte odběr, like, zvoneček, ggbooster.com/bender a zajděte si do žebírkova k Šupimu, který má nejlepší žebra na světě. Viď, vole? A prasota. Je to fakt dobrý, Peťo. Je to výborný. No jen si to užijte, to je vaše poslední večeře. Co? Co? To je nejlepší vlasy, co jsem kdy měl. Všichni jsou vlasy, ne? Jo. Když tam to dáš jenom do grilu a nic neděláš, čekáš 5 hodin. Takhle žená ta šlechta ve středu věku. Tady máš. Můžeš jet. Kava se chtěl zabavit pro malýho sebou a dostal jsem hlavu do pí. No s tím si může hrát a okusovat. Zapálit ti střechu, aby se měl z čeho zbírat. We fuck up, vole, chikun. Vole. A je to kluk. A klobásu mi dej. No to říkáš furt. Tak přátelé, jsme na konci videa. A co bych chtěl dneska říct ještě, Patrik má narozky zítra, takže mu chcem popřát Šupim všechno nejlepší. Jsi ready na překvapení? No ty vole, jo. My zpíváme. Hodně štěstí, zdraví. Já už jsem hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Paťo. Hodně štěstí, zdraví. Dej si ucho, dej si ucho. Dej si ucho. No tak dík, no, kluci, ty nejlepší narození. Podívej. Frej, to jsou ty. Dej mu pusu. Kousni si a sfukni to. A něco si přej. To je vtipný, vole. Dík, no. Dáme ještě jednu? Já už nejdu, jsem unavený. Who's still game?
right now.